Teklo? Jo. Čaute lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu naší hardcore série, no vlastně u prvního dílu nový série, protože jak jste jistě viděli minulý díl, který vyšel včera, tak jsem tam umřel, takže jsem potom dával do popisku videa... Ticho. Takže jsem tam potom dal do popisku videa anketu, kde jste mohli hlasovat, jak tady tu sérii chcete, aby pokračovala, a rozhodli jste, že máme začít novou sérii na nový světě, takže jsme tady, máme tady nějaký náhodný seed. Já vám ten seed teďka i napíšu, zase bude to mít v popisku videa, takže tohle je ten seed, máme tady nějaký les teďka, nějaký psy a asi můžeme jít na to, ne? Začít no. Teďka. Jo, to je seed velký, to bych se mě chcel přepisovat. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý, 1. září, půl druhý odpoledne a první školní den, no. No. Já ještě ne. Ještě nejde. Tak, já tady... mám jabko. Co? Mám jabko. Jo, já dřevo. Ty, už to mě trošku mrzí. No. My jsme tam měli takový množství diamantů. No. Ještě jim X-ray. Ježiši, žádný X-ray nebude. Já bych to stejně nerozjel, protože já nerozjel se Forge. X-ray, na X-ray asi netrvo Forge, se mi zda. Je? Jo, jako na všechny módy. Ne. No to jo. Optifine, too many items. Mám řekl, skoro všechny módy. Ale fakt, když se potom podíváš, tak je na něj potřeba Forge. Víš, že si vyskúšam ešte na inštalu tie 6 edície z Forge, vôbec som si ich myslel bez, lebo tam je len Forge verzia yeah. Na shadery, neviem či to nejako blbne s tým, vyskúšam to s Forgeom, no. Stejne Forge je to stupidný program. No. Proč to nemôže byť ako dřív, proste, že si to všechno dalo do Minecraft jar a bolo to. A tady je sleep kak, aj kill me. A zase píše Facebook. Potom odpíšem, teraz nemôžem. A mám kuře. Potom mi zase bude to, že neodpisujem. Ježiši. A bude to druhý achka, který ti bude psát, že jsi gay. Jako, no. Jako pod tu informačku, pod tu, jako pod nie, video. Nie, že já jsem, ale že server. Pre geje. Jo tak, no. Tak potom prečo na něm hrál? Přesně, mám Birch Forest. Na souřadnicích. X127, Y77 a Z220. Fotím si souřadnice, nebo mám že nějaký břízy? No tady jsou. Můžeš. Tak jdem za tebou. Je to jako by tam, jak jsme koukali tím směrem, když jsme začali natáčet, tak jako tím směrem. Že F5, když jsme pozdravili, nebo normálně? F5, jako by dozadu prostě za nás. A já už. Tady prostě teďka těžím břízu, jsem tady nahoře na kopci. Počkej, ještě raz pět souřadnice. Aha, už vidím. Ten Birch Forest, ale těba nevidí. X137, Y77, Z225. Takže to kde tam jsi? Jsem tady u řeky, je tady taková řeka. Hej, já už vím. A mám před sebou červený kytky. Jo, tak... Ne, tady si ty TPS. No dovol, a já mám před sebou červené kytky. A počujem pavuka. A mám uhle! Kde? Kde jsi? Při těch červených květkách jsem. Při červených kytkách, no a tady vidím červené kytky a tam nevidím tě. Jo, tam si vidím tvoje jméno, jsem tady za tebou, napravo, napravo. Tady nahoře, vidíš, neskáču. Na druhou stranu, za tebou. Tvoje! Vidíš mě? A tam! Tu je uhlie, ale tam je pavučík. Asi, ovo ho počujem, tak jestli je začnem už. Tak počkej, jak já ti donesu svoje dřevo taky, co mám. Benchmarking. Achievement. Yeah. Jak udělal bych to, jestli asi první noc zase zabydlíme někde v podzemí, ne? Jestli najdeme ovce. No. Nebo, tak jako. Nebo že tam aspoň tu noc přečkáme. Tady je ten škejvka, tady možná slyšíš toho pavouka. No, až... veď tam, jestli urobím můj meč. Chceš nějaký dřevo, co mám? Ne. Proč si děláš dřevěný meč? Nebo jsi nakopal spíš nějaký šutr a udělal ty rovnou kameny? Je to jedno, aspoň mám achievement. No to by se ho klíčíme, hele tam je další kývka. Já vím, ale tak to je jedno. Tady je toho štěrku. No já jsem na tom těž viděl. Tady je, ale nevypadá to, že jde někam daleko. No, no teraz skoro končí. Si dávaj pozor. Na co? Na creeperu. Nebo jako už nebudu dělat. No jako ty v tom survivalu, jak tě odhodil. Ne, já jdu bloku nahoru.
Takže já opracuju ty dřeva. A až budeš mít kamen, jak mě tak hoděj, tak já ještě tak zatím přepálím to jedno kuře, co mám. Tak já zatím iba ohu, já jsem kopal. Prostě si nakopeš nějaký kámen. Mhm. A já ještě tak udělám kamenej kompáč a vykopu ten kou. Tak to máš. Je, díky. Si odlej. Jej. Chceš nějaký kamenej krumpáč potom udělat? No, počkej, ti hodím. Počkej, já to měl jsem vydal šutry na dva. No, já už kopem další. Třeba ještě dva šutry. Já jen kopem rovnou věc na pec a na stroje všetky. Jasně. Kde je strom? Tam je další kejvka vzadu potom. Kde je slunce ještě? To může půlkat, ne? Co? Už je poledne. Plus minus nějaký minuty. Kečej ty. Víš, tak když jsi už, tady vedle tebe. Dík. Neza. Fps. Fps. Mám 60. Čo, koulu? Ne, fps. Aha. Tak pojď, ať ještě tak dám ten kamenný krumpáč už. Tak počkej, ten to zničí, mohu ho hodit. Máš ho tam. Chytře zlo? Mhm. Tak já ještě tak udělám, co udělám, pec? Já jsem ho zabral nohami zo zeme, víš, jako. Jo. Takže pec. Už se znič. Už jsi červený, no tak. Už máme pec? Jej. Můžu mít postaka. Budeme 33 ohuja. O, tak viac. Takže, dva meče. Už se znič. Znič. No, puk, puk. No, teraz puk. Jeden pro Fakira. Jej. Už pukou, konečně. Já to slyšel, jak prasknu. Takže jedna lopatka pro mě, jedna pro Zekira. Kurňa. Jedna lopatka pro Zekira, co ještě? Zekirku. O, jaskyně. Tu jest. Tu jest pěkná děurka. Doktor, keby já spadnem, no tak já spěrdalám. Zekir, nemáš prosím tě ještě dva šutry, potřebuji, abych tě mohl dělat Zekirku. Bude i více pa... Ty vole. No ale kou? No vedě, se ten kopem. A, že tam děura. A já bojím, dík, že tam bude svůj bobo. Svůj bobo. Ne, v peci to asi nevycraftím, co? No, možno. Mohli by to přidat, co? Tak si ještě je... pojď, já ti dám nástroje, tak. Počkej, ještě jednou huje. Máme 53. OK, kde jsi? Tu jsi. Tu. Takže tu máš sekirku, tu máš lopatku, tu máš meč. Měl bys to mít všechno. Tak jestli dám Stark, ano, Stark torči, já tě bedám. Tak, tak teďka říkal, ze začátku nepůjdeme do kývky, ne? No, či nie, tak ale postaka jsem si urobil. Ach, tak já zase tím přepálím to jedno kuře, co máme. Pojď si tak jedno kuře a jdu hledat další jídlo. Já se pozrám to do té jaskyně jen tak. OK. Ale já vidím, ještě, že... Já se ještě takhle ke spawnu, jo? Mám žoujesko. To já riskuju, ale... No, no. Kolik tam je toho železa? Vidím, vidím... 4. 4. Creeper is, ahoj, kino čo, neboj se ku mě dostat, to je škoda, to mě dovolává. Zdrhej. Já on se ku mě dostane, obě debil, spěrdalaj. To je debil, spěrdalaj. Ty. Jak jsme se tu, tady je spawn, ty. Počkej, jsme ty stromy dneska. Já ho hitujem, on nic nemůže urobiť, haha, debil. Jej. Megazeky. That's just earned achievement, Monster Hunter. Mám vajíčko a další slípku. Já mám. Slípka mrtvá, další slípka, další vejce. Tam dole nejdem. To je mám ohuje. To je dobrá kopec tohleto, až se tady porostují těma stromama, ukáž. No, mám ten jedno. Je pěkný. Já mám taky jídlo, tak. Mám jen jedno jabko. Když tak to není nějaký jídlo. A, mobil sapling. No, ne, já to neskočím. Tak vidíš hnedka, potom se tak
potom mě však potnech škrbě. Já jsem zase Tak já daleko. jsem zase tam. Jdem tu tady do jaskyně. Moc bych do těch jaskyní nechodil. A tu je iba taká obkrova. Hej, tu bychom mohli začít bývat. Aspoň na začátku, to je to pěkné. A já mám planiny. Já mám planiny, takže... Tak tam můžeme jít potom bývat na planiny. Ale tu je dobré, to je taká obkluka, víš? A tam je takové z města. Takže tam taká otočka. Že tam to nikdy nejde. Ty jsi takovou čerta zabral. Mám osly. Dva, tři... Je něco, co to tu je všechno? Já to teďka na těch planinách, já to tady jdu teďka malinko prozkoumat. Tu máme tu jaskyňu další, tam možná jít z některý... A černý koně. Ty, jak jsi teraz urobil ten zvuk, tak ty vole, a moje uši. Dva černý. Urobil, tak, také, a boha. Já jsem tak zlákol ještě, je to jak pavuk bylo. A je hodně koní. Taky... Já počujem toho pavuka vždy. Šedobílý, hnědobílý, hnědý, šedý, dva černý, jaký černobílý a mám savanu. Jo, další a další je... miliardu koní. Triple koní. Triple koní. A budeš mě potom muset portnout, páč už zapadá sluníčko za chvilku. Ještě to chvilku vydržím, ale potom mě portneš, když tak kuky. Já si jdem pod ten crafting a tu pec. Další kývka, ale tam nejdu. Ještě by mě ty bobci zabili. Řeka tady je, ta savana, tyjo, tady to je pěkná ta savana. Tak tu máme takto domček. Zatím. Já si udělám screen toho zapadajícího slunce a mám to už tak jako náhleďák. S těma koněma tady a klasickým lesem. Celkom pěkný to tu je, ale také útulné. Tady to je pěkný svět, jo. A? Tajka. Vidím tajku, vidím kas smrky. Ty vole, počkej. Ne, to nejsou. Tady jsou kas, ty malý smrky. Tak jde, až ti řeknu, jak mě portneš, jo? No, už by som se radši portoval. Vydeš ještě chvilinku, já se chci pádat do té tajky, potom mě portneš, jo? Takže tuto máme tak, tu máme tu jaskyňu, tam půjdeme někdy, no kedy. Tuto máme takto schodíky. Tady tady máme břízy, máme tady klasický dřevo, mám krávy. Mám nějaký zabít? Nevím, jsem nechal radši. Mohli je tady celkem dost. Tak zabí nějaké a dvě tam aspoň nechaj, budeme aspoň jedlo. Ty vole, mega taiga, našel jsem mega taigu, tady hnedka je. Vidím takovou tu, do prdela zombík, portuj za kir. Díky, zachránil jsi mě. Zas ty věci ze zhora? Ty jsi zrovna si plnou nekrátka, já jsem si ty ptal. No, já to, tu, se stará přišel polkovat. Jo. A spěrdalala. A tam je ta jaskyně vzadu, tu. Tu dole, bacha. A co tam je? Na jaskyně. Jo, to je ale jako, jo, tam je lava. No. Tam nejdu. Tam potom půjdeme. Já nevím, jestli jsem měl... Tohle zase ten zvuk si urobil. Já nic? Ne, vůbec. Počkej, kde jsou ty věci, jsou nahoře? Já jsem je zabral. Jo, tak já si tady prosím tě někam, zakopeme se, ne? Tak tu máme takovou klukotvy von, tak... Aha. Tak zakopem se někde tady, třeba tady to je takový pěkný. Tak čo, aha, tak to co za... Hradím. Musíš to ještě tak ještě na druhé straně, jak to uděláš? Tak. Nemůžu tam na to skočit na ty šutry a přelíst to. Moji jsou svině. Hodně nevědě skakať. Tak no i tak jsou svině. Počkej, já to dám ještě proti pavukom. Vidíš, to je dobrý nápad. A zároveň ani skelet, oni na nás nemůžou moc. Tak dáš to ještě tak prosím tě sem, máme další dvě kuřata, ty krávy jsem nestihl zabít, protože už tam po mně šel ten zombík. Dom sem. Ale vím, kde to je, takže jako se můžeme potom vydat, až bude den. A myslím, že jsem tam viděl nějaký ovce. Jo, teď jsem to chtěl říct, jestli uděláš. Máš tady tak prostě uhlí do toho, týpece. No, já tam dám to. Výborně, ty máš oak sapling. Jedno pro tebe, jedno pro mě. To ne. Tak. Já si to jedno vezmu. Já si to jedno. Tak mi to nedoplní, to už to je jedno. A já se potřebuji hlavně dohýlat, protože mě zase 4 sedíčka chybí. Zase jako jsem tě abuchol. A mě chybí 1,5. Tak jo. 14 minut nahráno, takže uvidíme. Si zoberem. Dobré, jdem odpísať. Jo.
říkal. Ale tady počkej, taky někdo píše na Skype, čo já taky odepíšu. Dobré. Čeknu do Minecraftu a... Tak jo. Chtěl by to vidět, jestli je... Jak to je to venku? Ale dobrý, tady je vidět na oblohu, takže zjistíme, jestli už jede nebo ne. Kolik bylo toho života za 6? Mhm. Mám 2. OK. Tak se ještě jedno zabereme. Počkej, kde je? Počkej, mám telefon, či já jsem za chvilku tady. Když jsem zpátky hor v Řízen, kam už chtěl poradit, kdyby se tady jde nakoupit ještě, protože on není zdejší. Já jsem mu poradil tak jo. Takže já si udělám ještě tak železný krumpáč, jo, mám akorát 3 železa, nebo je chceš? No, tak já už mám těž železný. Jo, tak já se ho ještě tak dodělám, tady je jedna tyčka, takže hop. Stále noc. Jo, a už by za chvilku měl skončit, už je celkem dlouho. Tak já nevím, potom se asi přestěhujeme rovnou na ty planiny, nebo jak to bude? Jak si ho představuješ, jak bys to chtěl? No asi tak. Tak si tady ty věci potom vezmeme, nebo... Tu cave no. Kubečky, já si ještě tak ukážu souřadnice do videa, že tam je přece ještě cesta dolů, abychom ještě tak věděli. Tak dobrý, souřadnice mám. A jak je teda furt ještě noc? Kdyby nebyl hard, tak já bych klidně vylezl a podíval se, kde je měsíc. Já si myslím, že už možná bude pomalečku zapadat, ale... Tak, já to jdem risknout. Tak počkej, já jdu s tebou, ať už tak... Ať už tak vedu. Ju. Co to má někdo seká? A Enderman, bacha. Jo, vidím. Zombík! Dobře. Zpět dávaj. Jo, díky, tak jdem zpátky, pojď. Bacha, tam je Enderman. Kde je mesiac, či ten? Ne, neviděl jsem ho. Tak pojď zpátky. Ještě asi chvilku. Kolko ti obral zombík? Co? Kolko máš HP? Obral mě asi 3. Takže v pohodě celkem. Co mi to zrovna v tu chvíli seklo. Ale chtěl by to jít dva, protože si ty dvě doplňuje. Jedno se mi doplňovalo, ale ty dvě by to ještě chtělo. Já teraz to všetci jdu. Kde? A jo, počkej, jak já jedu zabít. Já jedu zabít. Aha, tu. Tyhle stojí ty potvoro. Hej, on si to obchází. Viděl jsem, jak si to obcházel. On prostě šel nahoru někam. Jde to ku mně. Tak počkej, je to zabij. Už začíná deň. Tak ještě chvilku počkáme. Ať se pořádně rozední a třeba začnou hořet a... Pát, prečo to meso bylo až tu? Co? Tu bylo to meso, já jsem ho zabil tam. Nevím, asi se nějak probuglo. Počkej, tak já si ho vezmu, abysem se ještě tak dohýroval to jedno. No. To je dobrý, ani mě to nedal hunger. Nehej. Vidím, jak se to vedou bublinky s nějaký jedovatý. Takže tak pomalečku vem ty věci, já vezmu věci z čestky, když tak prostě dělám ten zbytek. Počkej, tady vezmu ten koul. A já to jdu vykopat ven. Bacha, tady ještě si někde toho endeme jako opatrně. To je za nami. Tam je. Tam není. Jo, tam je, vidím ho, je pod jednou z bříz, tak tam moc nekoukej. Nahoře je na kopci. Tam je skeleton hore. Aha, spider jockey. Kolik ti ubral? 3,5. A dobrý, máme kost, takže máme ještě tak potom i bone meal. Tak jdeme teda na ty paniny. No asi. Tak pojď za mnou. No budem cestou buchat travu. OK. Ale slípka je tam ještě dole, tak já jdu killnout. Jo. V pohodě? Mhm. Počkej jenom, chvilku. Tyhle.
zombie jsem tu. Mhm. Vykáčíš ještě stromy, tak. No, další tak. Slípka, další vejce. Tak já jdu po ní. Kde jsi? Tady pod tebou. Tady je to vejčko nahoře na stromě. Zabral jsem ho, nesebral. Jo, máš ho? No, hej. Tak jo. Jo, tady je ten kopec. Tady je taky pěkný kopec, tady to, jak je to porostlý těma stromama. Mhm. Ty jo, víš, na co jsem se teďka vzpomněl? Tak no. Jak jsme na začátku prázdniny měli takovou tu jednu parkour mapu, máme taky takový podobný kopec, pamatuješ, pamatuješ se? Jak jsme měli tu parkour mapu, jak jsme byli v tom vzduchu. Aha, tam je koň. Zadu. Jo, to už jsou možná ty z těch panin. Já můžu se teďka snažím nějak dostat nahoru, už se nepamatuju, kolik jsem tam lezl. Jo, tady. Presi, ty jsi nahoře už? Já jsem tu na stromoch. Čekej chvilku. Já už se skrábu nahoru po tom kopci. Tak já někam jdem, nějak tam. No, jsem. Kde jsi? No, hora. Já tady už vidím ty planiny, tak já nevím, kde jsi teďka. Tady jsi to jen tak na okraji toho lesa, na stromě. Skáču, ale tebe ne... Jo, tady jsi, jsem vedle tebe. Tady vidíš ty planiny před náma? Mhm. Těch koní tam je. A jo, svojci. Těch tady je mrtě. Těch koní. No. A potom ještě ho vidíš vzadu, tam je potom vzadu savana, tam jsou taky. To my máme vlastně máme na výběr, kde by dan. Na planinách, na savaně, v lese, Megatize. No, vlastně bychom byli ty planiny. Jo. Tak kde až jdeme? Co? Jdeme až. No tak já ne, já ti chci ukázat, jak vypadají ty planiny všude. Teďka jdeme k té savaně dozadu. Tam už vidíš savanu? Ty stromy vzadu? Ještě ne. Ach, a tady je kývka, co to tu je? A nějaká díra. Hej, nejpneme ten déšť a mám kvůli tomu 15 FPS-ek. Hm. Už vypínám. OK. Podle. Tak. Znovu jednou. Díky. A díky, už mám zase. No, počkej. To když se to nějak načítá, vydrž. No to je přitom dobrý, tak. No snad se to spraví. Jo, už to je v pohodě. Tak jdem. Už tak tady přes řeku. Semínka, chci semínka, všechny semínka. A tam je taky, tady jsou dvě krávy, takže ty megatize potom můžeme zabít. Mhm. Ač tady dvě jsou a podle mě jich v té savaně bude ještě hodně. Ale sugarcany, ty jsem ani předtím neviděl. A ohoje. Máš tam někde? Mhm. Tak já tady vezmu ty sugarcany, kolik jich je? 4 jenom? Tak jo, fakt jenom 4. Kde jsi, ty jsi? A tam jsi. Za mnou už potom vzadu tady za tím kopcem už je potom ta taiga a zadní mega taiga, takže... To máme celkem pěkný. Mhm. Tady. Tak já tomu zabiju ty krávy, máme to jídlo. Tak, kurňa nelaguj teďka, do teďka to tak nádherně začalo pršet. Co teďka děláš? Buchám travu. Je tak. A koj, zabrím. To můžeš, já tady jdu pro ty krávy. Tady jich je celkem dost, jo. Tady jsou minimálně 3 teďka, vidím. Z té krávy se to maso dobře rozletělo. Jsem jí schodil z kopce a ona ty jo. A? Další díra, další kejvka tady u řeky. Taková schovaná. Umři krávo, blbá. Tam si. Já tam mám ještě jedno krávo. Tady jich je dost právě. Tady mám vytvořit další dvě. Už nemůžem bývat. Má běhat, bývat. Teď tak polož pec a dáme přepíst to kraví maso. Mhm, tady už vidím zabít. Genocida. Tam je potom nahoře ještě něco víš další.
Napravo od tebe. Možná o dvě hangarbary. Tak pojď, tak to polož. A tam jsou další. Pěkná mega taťka, ne? Mhm. Tady jsou taky další dvě, tak... Víš, mě to mě... Co? Víš, mě to mega taťka připomíná? Ne. Naše pro video. Survival. Jo, jasně, chápu. No, tam jsme vlastně nějaký měli spawn Omega Tiger a tam byl u toho spawna, takhle jsme se stejně přestěhovali. To tady je krav. Počkej, tak kde jsi? Já jsem tady na začátku té reky, kde jsi? No, tam už jdeme tu boju vedle kravy celkom. Možná by jeden ten. Pojď sem! Já jich mám 13, tak pojď. A jako jeden hunger bar. Jo, to jo, ale... Jako já vím, co myslíš, ale... Já mám 18. Pasa. Tak pojď zpátky. Už jdem mahat tam další, tak zoberem po cestě. A další dvě. Jak je, ty nedojdeš? Dojdem. Nezapomeň, že při hardcore, když ti dojde jít, to tak umřeš. No já vím, jestli teraz jsem si jedno dal. Já bych mal dvě. Tak, zomri. No a kde jsi? Na začátku té řeky, jak jsi šel nahoru do toho kopce. Nevidím tě, ale tam, jsou, tam je ovce jedna někde. Tam. Chceš tak zapamatuj, kde je. A já mám souřadnice X254 a co to je? A Z-ko minus 115. Kolik máš ty? Já už jdem ku tebe, ty jsi někde jinde úplně. A já jsem tady nad tebou, vidím tvoje jméno. Hm? Já jsem tady nahoře na kopci. No já jsem něco šel přes ten kopec, víš. Já jsem to viděl, jak jsi šel nahoru. No on je tu, ale jsi tam, co mi šel. Já tady hodím ty dvě vajíčka schválně. Jo, fakt se jedno vyrýho, měl jsem ty vajíčka a z toho se jedno vyrýho kuře. Tak počkám, až vyroste a pak ho zabijeme a sníme. Hm. Tu jsem za tebou. To ještě tak někde polož. Já nemám nic. 13. Jo, tyho 37. Pak tady mám ještě dvě kuřata. Tyhle to je celkem pěkný, aby jsem se klidně zabíjel tady přes řeku, jak je. Já nevím, jestli to vidíš, tady je taková hezká planinka napravo od toho jezírka. Já jsem dal 6 render, tak se mi to už načítává. Jo. Já tam doplním ten svůj kovu, co mám. Máme už 55 kovů. Tak se ještě tak prostě dáš krafťáky čistku. S tím budeme mít takovou mini základnu tady. Díky. Počkej, dám si 10. Ok. A načítavej se. Počkej, co tam mám. Teď tady nějaký sapling, já jsem tady skácel dva tady ty svrky. Skácím další. Tak, ale je to dobrý, až na ten Dark Oak tady máme vlastně všechno. Všechny druhy dřeva. No. Co my jsme ani minule neměli, ne? Asi ne. Já nebudu čekat, až to kuře vyroste. Šoupu jsem ho zapích. Nechtěl jsem ji čekat. Ale tady jsou další krávy, jak já jdu ještě na louk. Na tom kopci bychom mohli hore bývat například, nebo nevím. Na kterým kopci? V té savaně jak je? Ne, to jako jsem já. A já nevím, kde jsi ty. Na těch věcích. Jo. Já mám vajco. To taky můžeme, ale... Kde jsi? Já jsem teďka někde v Megatize, jsem šel dolů z toho kopce. Teďka zkouším najít ještě nějaký zvířata. A mé slípka, tak já jdu po ní. To mi taky udol je. A, mám ovce. Je tam aj Birch Forest, tam by se dalo bývat například tak. Však tam Birch Forest jsme byli, takže to máme již, tak to víme kde je. Už by zase noc. Tak já se vrátím pomaličku. No a teraz čo? Co? Bude noc. Žubu. Začíná noc. To tady je krav. Pojďte sem holky. Tak pěkně tlustoučky. Dobrá, budem masíčka.
Slípka. Když tak zase prostě potom portneš a tady zkusím najít ještě, mám už dvě vlny, tak zkusím najít ještě nějaký. Mhm. Takže vlastně tak... čtyři potřebu, čtyři ovce. Tak jedna byla tam. Tu savanu vidím, ten velký kopec. Ten, kolem kterého jsme šli? Nevím, či to je ten, ale ten byl taky velký kopec, no. Já tady teďka taky vidím savanu, taky prostě ty portneš mě. Ty ovce už asi nenajdu. Nehyb se. Jo, tyvo. Kde to zase seš? Takže zpátky k věcem. Tak my jsme tam jsou věci. Dočka, já tě vždy nevidím. Já jsem tady už teďka o tebou nahoře. Aha. Na kopci obět. Vidíš, tam jsou ty... Tam je ty. Ej, Zakir, nezakopeme se. Ať přežijeme noc. No. Ale tam je ten kopec tam. A také udol je tam, potom půjdeme. Tam nevidím. Tak tam ještě tak půjdeme, až skončí zase. Mhm. Tak už můžeš tak věci, já tady zatím zkusím něco vykopat. Já to věci nechám asi tu, ne? No tak ale třeba aspoň nějaký to jídlo, ne, nebo... No tak to zoberím. Třeba tu pec a... Ať můžeš vzít jídlo. Tak bych se zoberal rovno všetko. Tak to je na tobě už. Máme mi to. Víš, že jsem se však potom zakopal? Jo, už jsi tady. Tak to však prostě zadělej tu díru. Má. Tak jo. No fuk. Dvě vlny, tohle, tohle. Mám tři zase. Tady ty sapení. Kolik máme třepálnýho masa už? 20. A díky. Jdeme za tebou. Jo, dík. A jo, nechal tím ještě jako někde. Tak jo. Dvě vlny, ty jo. Počkej, já to ještě teďka na chvilku prohodím a dám nejdřív opisky kurata, protože to bude rychlovka. Máš nemá, co ty se ještě připálil? Takže mám aspoň jednu tu, ještě volnu. Hmm, tak já to už jsem bohužel nenašel, bude tam jenom dvě ovce. Pak tam byly samý krávy. Hmm. Koušíš benchmark? Nevím, to asi ne, on tak kopnem, či nenájdem něco. Jaký je tady to výšce, sakra hezky? 80, to jsme teďka celkem vysoká to na tom kopci. Počkaj. Přesně. Proč to je tolik hojiny? Nevím. Tak jo. To je mi Iron. Neupravíš si, že prostě mě malinko cituje s mikrofonu, slyším tam pozadí tu televizi. Zpátky to 200. No a teraz? Ještě malinko. Teraz? Ještě trošku. A nemyslel jsem úplně nuté. No. Dobré. Ha, krompači. Já už tam hrál nějaká písnička, abych nechtěl copyright. A co se někdo kouká na Disneyho? Ne, tam si pustí něco. Mare, dej to potíkši, bo ti ten tablet zoberem. Chceš tak přinést, už se přepálili ty kuřata, chceš tak tři přinést? Ne, já mám jedlo. Já jdu za tebou teďka. Copyright. Copyright. Na srť. Jaký je tady to výšce? 53. Jo, to je kurva vysoko.
Proto ten branchpoint založím asi někde níž malinko. Tak to je jedno, že kde, ale... Když ale zase nemusíme potom taky kopat nějakou dálku. Dobro, polku těch stejků, co tam bylo vypovené. Se pozrím, jak to tam je. Noc. Stále? Mhm. To tě nech. Tak jo. Můžeš jako to v té čestě ty kuřata, jak bych náhodou chtěl. Dobro, když už máme dokonce dva šípy, to bylo vlastně ten Spider Jockey. Máme to. A jeden string bychom si robil luk. Můžeš klidně. Jeden string. Víš. Jasně. Jo, vlastně oni to vlastně bude třeba tři. Tak opracoval jsem to dřevo, co tam je. Tak já si ještě tak zase vezmu těch 10, co je v té peci, už mám 21. Tyjo, to je stejný. Víš, co mi tady to připomíná zase? No. Začátky naší té druhé série v survivalu. Prostě taky máme. Teď krátím za začátku miliardu jídla a potom budeme jíst zombičí maso. A my už fakt musíme tam když tak postavit tu farmu klidně i za kameru, ale musíme prostě. Ať už máme prostě aspoň nějaký jídlo. Ale začátku by se tady tak pěstoval jenom ten vít. Víš co, ať máme prostě ten chleba. Třeba... Je pečo, to tam dostává hore. Se můžeme zavřít, zrobíme kusy věc hojný. Ok. Tak jak tam necháme, ho tam bez spawnu. Udba mi teďka hraje hezká, takže já se můžu trošku relaxovat. Já to pustím něco na mobile, no copyright, ale samozřejmě. Ok. To pustím trevičku zelenou. By si mohl hned copyright, ne, to jsem nechcel. Je to počuť? Jo. Tak to nechám. Já nevím, máme už zase 30 minut, neukončíme to zase tady to video? No, můžeme. Tak jo. Kam se chceš postavit takhle? Počkej, tak pojďám. Počkej. Tak. A jo. Škoda, chlapec. Yo. Yo guys, is Geralis. Tak jo, tak můžeme? Počkej, jestli jen buchnout ještě hlavu o stěnu. Párkrát. Já se si ho posekám. Tak, dobré. Tak můžem? Teda, konečně. No. Tak jo, jak mi to tohle pro dnešek ukončíme, děkuji za schnutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud tohle zapomeňte ho hodnotit, tak vidíte, tak, tak pokračujeme v hardcoreu, tady se teďka musíme uhřet u točky, protože máme zima. No. U ohýnku hezky. Tak jo, my se tam s váma pro dnešek koučíme a zase někdy... Ahoj. Čus. Můj ohýnek. Hej. Konec, je to vypínání, jo, tady.